Dobrý den, pánové, profesor Ivo Budil, profesor Petr Drulák, moc krát vám děkuji, že jste přijali moje pozvání do dalšího dílu cyklu našich svatoplukových trialogů, přičemž tématem toho dnešního jsou proměny světového geopolitického řádu. Na úvod vás oba poprosím pro naše posluchače o krátkou definici tohoto termínu, co to je to geopolitické uspořádání, v čem je důležité, a i o krátký popis jeho vývoje v historické perspektivě. Vás, pane profesore, prosím o to, abyste to vzal, tak říkajíc, z gruntu historicky, a Petra potom o popis toho vývoje v době, dejme tomu, po druhé světové válce. Tak dobrý prosím. Den, děkuji za pozvání. Tak geopolitika jako věda, jako vědní obor, se formuje především na přelomu 19. a 20. století, a to na rozhraní některých věd, politických, antropologických, geografických, ekonomických. A šlo v zásadě o takový syntetický historický pokus porozumět vývoji především politických, ale také ekonomických systémů z hlediska geografického, klimatického, environmentálního vlivu. Já bych tomu ještě přidal třeba aspekt geoekonomický, který také zohledňuje kulturní výkonnost, kulturní senzitivitu, která zejména v moderní době často i začíná převažovat nad těmi faktory geografickými. Čili ke vzniku geopolitiky přispěla významná německá antropogeografická škola Friedrich Ratz, později Karl Haushoff, ve Švédsku Rudolf Schelen. Silné zázemí má ovšem geopolitika také v anglosaském světě, ve Velké Británii, ve Spojených státech, ale také třeba ve Francii nebo v Rusku. Jinak z mého pohledu se uspořádání světa začíná formovat tak v 5. století našeho letopočtu, kdy dochází opravdu už takovému prvnímu významnějšímu propojení obchodnímu, politickému, diplomatickému mezi hlavními civilizačními ohnisky. A tehdy podle mého názoru se formuje takový první velký široký pás intenzivní obchodní, ekonomické, politické interakce, který se táhne zhruba od východního Středomoří, Blízkého východu, Střední Asie, Indie, až po Čínu a Dálný východ. Původním těžištěm tohoto systému tak do 11. století byla Střední Asie, kde pravděpodobně byla až tak do této doby zhruba nejintenzivnější intelektuální, obchodní, ekonomická aktivita tehdejšího světa. Později se přesouvá do Číny, kde se trvává prakticky až do 18. století, až do průmyslové revoluce, respektive do opiových válek. Čili tento fenomén orientální renesance byl pro vývoj světa vlastně v průběhu půl druhého tisíce let podle mě zcela zásadní. Ani objevení Ameriky, ani využití stříbra z Nového světa vlastně tuhle dominanci Asie, Číny a Indie nezvrátilo. Že Španělsko sice získalo velké zásoby stříbra, ale když se podíváme na hlavní ekonomické toky, tak zjistíme, že jeho velká část končila na asijských trzích, v Číně a v Indii, kde sloužila k vyrovnávání vlastně chronického platebního deficitu, který měl Západ tehdy vůči východu. Čili nakonec především přes Filipíny a přes Janov americké stříbro proudilo do říše velkých Mughalů, případně do Číny dynastie Ming. Zvrat nastává až na přelomu 18. a 19. století, kdy přichází průmyslová revoluce. A tato průmyslová revoluce v zásadě podle antropologa Ernsta Gellnera nejradikálnější změna materiálních podmínek lidské existence od doby neolitické revoluce zvrátila jednoznačně zase tu výhodu, materiální výhodu ve prospěch Západu. Západ se naučil totiž, na rozdíl od předchozích agrárních společností, využívat energetické zdroje litosféry masivním způsobem, a tím se stal ekonomickou, ale také vojenskou a politickou autoritou, o které se nedalo pochybovat. Čili nastává doba, kdy se to těžiště politické a ekonomické moci přesouvá do severního Atlantiku, a nazývám to tedy atlantická globalizace. A to, čeho jsme nyní svědky a co popíše záhy kolega, je v zásadě soumrak
této atlantické globalizace, která v zásadě trvala 180 let, což upřímně řečeno je v zásadě doba trvání mongolského impéria ve 13. 14. století. Čili z hlediska nějakého dlouhého trvání historického long dire, je to vlastně epizoda. Byť velice důležitá epizoda. Děkuju moc krát za ten úvod, předávám slovo rovnou Petrovi. Já bych jenom teď doplnil svůj pohled na geopolitiku, který vůbec není v rozporu s tím, co říkal Ivo Budil. Spíš jak si to operacionalizuju. To zná, pro mě geopolitika dává odpověď na tři otázky. Jak je rozložena moc ve světovém systému? První otázka. Druhá otázka, jaké jsou geografické souvislosti rozložení moci? A třetí otázka, jaké jsou další souvislosti? To znamená kulturní, ideové, technologické, ekonomické. A myslím si, že po tom historickém úvodu je, když bych se podíval na to 20. století, tak tam jenom poznamenávám, že ano, byl to věk Atlantického impéria, ale po té druhé světové válce vzniká taková zvláštní anomálie v tom Atlantickém impériu, že vlastně skupina států se vymaňuje z té kontroly. To je prostě Sovětský svaz a ty jeho vlastně spojenecké satelitní státy, Čína, která vlastně spojencem byla chvíli, jo, chvíli ne, a pokoušejí se vytvořit alternativní systém, který by vzdoroval Atlantickému impériu. A ten jejich pokus se nezdařil. Jo, to znamená, ten pokus byl platný, trval, kolik to bylo, 40, něco přes 40 let, což znamená, když si relativizujeme těch 180, tak těch 40, to už je potom to jako okamžik. Ale pro nás to bylo důležitý, pro naši historii ve střední Evropě, že jo, tady ten moment. Ten se nezdařil a v těch 90. letech jakoby to Atlantické impérium upevňuje svoje postavení. Jo, je to ten triumf. Ti, kteří se chtěli z toho odtrhnout a vytvářeli něco vlastního, zvláštního, separátního, selhali a vlastně všichni se teďkon jakoby orientují podle centra toho Atlantického impéria, které ve Spojených státech a v některých dalších centrech, Londýn tam samozřejmě hraje důležitou roli, Brusel taky, protože ta Evropská unie je v podstatě jakou filiálkou toho Atlantického impéria. V těch 90. letech se to řadě lidí, řadě pozorovatelů i velmi informovaných pozorovatelů jeví tímto způsobem. A my dnes vidíme, že to tak není, protože když se podíváme, že na ty tři otázky, tak ta moc bude rozložena, nebo už dneska je rozložena do více center. Ta koncentrace moci 90. let byla bezprecedentní, nepřetrvala. Jo, dneska máme už ty další mimoevropská centra, asi se k tomu ještě dostaneme. Už tedy, když jsem řekl, máme další centra, druhá otázka, ta centra jsou mimoevropská, mimozápadní, jo? To je geograficky, je to důležitý, on je to pak důležitý i kulturně. A zajímavá je samozřejmě pak i ta technologická část, protože současně vlastně ten svět je mnohem propojenější, než býval. Jo? Ty moderní technologie skutečně ten svět propojily tak, jako nikdy předtím. A v tom je třeba ta nová situace. Jo? Tak jako třeba ta technologická charakteristika byla důležitá pro tu epizodu té studené války, těch 40 let, existenci jaderných zbraní. Jo? To, že studená válka probíhala tak, jak probíhala, souvisí s tím, že Spojené státy a Sovětský svaz se mohly navzájem zničit, pokud by se nechovali rozumně. Dneska máme jak ty jaderné zbraně a další prostě zbraně, které jsou strašlivé, tak současně takové to bezprecedentní propojení, jo, skrze ty sítě, internety, kabely. Takže to je zase něco, co ten svět jakoby drží pohromadě, ale na druhou stranu to rozložení té moci je zase spíš jako centrifugální. To znamená, spíš ten systém rozkládá. Proto vlastně přicházíme do nějakého období, které vlastně je hodně jiné, než to, co známe z historie. A budeme se muset s tím umět vypořádat. Děkuji za tento úvod. Čili oba dva a jiní experti se shodujete na tom, že jsme v určitém dějinném období zlomu, byť není krátkodobý, ale průběžný. A i na tom, že ta dominance Západu nebo Atlantického impéria je z hlediska dějného vývoje spíše epizodou a že to, co prožíváme, tedy je možná v určitých jiných kulisách návrat zpět. Ty kulisy Petr popsal, můžeme je zkrátkovětě popsat třeba globální, globalizovaný svět. Pane profesore Budile, z vašeho pohledu, co je tím hlavním, nebo co jsou hlavní příčiny a důvody toho úpadku Západu v tomto smyslu, v těchto nových kulisách a přesunu těžiště moci na více center nebo mimo Západ, mimo Evropu? No, paradoxně úspěch Západu.
paradoxně úspěch Západu, protože Západu se v zásadě podařilo tu myšlenku modernizace, průmyslové revoluce, industrializace světa vštípit celé světové komunitě, celému světu. Čili v zásadě nejde o nic jiného, než že tento západní podnět je teď zpracován a modifikován určitým způsobem a využit ve svůj prospěch světem mimozápadním. Že totiž, jak tady řekl kolega správně, atlantická globalizace vytvořila atlantické impérium. To znamená, že Velká Británie a později Spojené státy americké, jako ty hlavní hegemony atlantické globalizace, se v zásadě snažily ty produktivní síly modernity využít k určité hierarchizaci světa. Jo, to znamená vytvoření určitého stabilního jádra, ať už v Londýně nebo na východním pobřeží Spojených států amerických, obklopené určitými závislými perifériemi, které byly využívány jako zdroj laciných surovin, jako zdroj levné pracovní síly, jako odbytiště zboží a podobně. Čili je to opravdu koloniální, imperiální model. Tento model není nutný, protože už začátkem 19. století v zásadě vznikají určité ideologické reakce na průmyslovou revoluci. Marxismus představuje takovou velice až rusovskou sociální reakci na ni. Na druhé straně maltuziánství představuje naopak snahu, jak si potvrdit, legitimizovat tu existenci kastovní hierarchie i mezi lidmi a národy i v moderním světě. Ale přichází také koncepce, řekněme, zpočátku německo-americká. Na jedné straně k jejím představitelům patří Alexander Hamilton, na druhé straně Friedrich List, kteří se domnívají, že v zásadě je možné regulovat, spoutat, kultivovat ty produktivní síly modernity v rámci určitého národního společenství a využít je k budování moderního národa. A tím zároveň jaksi mírnit určité sociální rozdíly a podobně. Čili v zásadě šlo o určitý pokus o národní kapitalismus, který by vyústil pak do společenství svrchovaných národních států, rozvíjejících si nezávisle svoji národní ekonomiku, chránící si do určité míry své trhy, ale spolupracující jak obchodně, tak na výstavbě nějakých společných infrastrukturních projektů s jinými národními státy. Tato myšlenka se třeba objevuje mezi některými americkými stoupenci Abrahama Lincolna. William Gilpin plánuje jaksi infrastrukturní projekty, které by propojily ve druhé polovině 19. století Spojené státy americké, Čínu a tehdejší carské Rusko. V zásadě první světová válka znamená konec tohoto hamiltonovského listovského snu a určitý návrat jaksi k imperiální myšlence hierarchizace toho mezinárodního prostoru, což opravdu pak vrcholí až těmi děsivými rasovými genocidními teoriemi nacistického Německa a tak. Zdálo se, že politika amerického prezidenta Franklina Delana Roosevelta vede k určité rehabilitaci jaksi toho hamiltonovsko-listovského mezinárodního systému, a to na konferenci v Bretton Woodu v roce 1944. A řada delegátů, především z takzvaného globálního světa z Latinské Ameriky, kteří tam byli přítomni, to opravdu jako Raul Prebisch, to opravdu tak chápala. Ale po smrti jaksi Franklina Delana Roosevelta v dubnu 1945 byly tyto dohody reinterpretovány v zásadě v duchu ustavení amerického impéria, které de facto kopírovalo do jisté míry tu strukturu toho britského impéria předchozího. Byť ty jeho součásti si zachovávaly aspoň zdání určité národní svrchovanosti, nebyly formálně koloniemi. A to, co se děje dneska, znamená v zásadě, že Spojené státy americké už nejsou schopny, nemají zdroje, aby toto svoje impérium nadále udržovali, tak jako kdysi Španělsko, tak jako kdysi Francie, tak jako kdysi Velká Británie. A to, co vidíme v globálním
jihu, je formování vlastně organizace BRICS, která do jisté míry přes určité dětské choroby, které tam jsou, velké rozdíly mezi těmi jednotlivými aktéry, de facto se vrací k té hamiltonovské listovské koncepci, de facto vrací se zpátky k původnímu znění Bretton Woodské konference z roku 1944. Děkuju moc. Teď jste mi krásně nahrál, protože to jsem se chtěl zeptat Petra a ještě to rozvinout. Jsou, Petře, podle tvého názoru politicky nebo politologicky důvodem těch změn, turbulentních změn v mezinárodně politickém uspořádání pouze nějaké reakce na tu až bezohlednou brutální dominanci Západu, Ameriky, dolarů a podobně. Je to v jistém smyslu nějaký návrat k tomu blokovému uspořádání, jak jsi popsal těch 40 let před rokem 90, nebo jde i o jiné důvody, jiné trendy v souvislosti i třeba s tím BRICSem? Já bych řekl, že tady trochu čelíme něčemu, co můžeme nazvat tragédií historie. Jo, prostě. A ta spočívá v tom, že žádné impérium se neudrží. Tak to je prostě. A myšlenka, že vytvoříte impérium, které prostě pak už na věky věku povládne, to je možná myšlenka, která patří do teologických spisů, která znamená příchod nového království, ale z hlediska politiky a geopolitiky je neudržitelná. Tedy to, že se ten imperiální systém hroutí, to je nevyhnutelné. A můžeme diskutovat, co jsou vlastně ty příčiny. Jo? Já bych jenom odlišil takové dvě možnosti. První je taková pragmatická až ekonomická, která říká, že každé impérium se dostane do fáze, kdy vlastně náklady na udržování impéria začínají přerůstat ty výnosy z impéria a tím pádem se nutně dostává do deficitu a ten deficit to impérium zlikviduje. To je řekněme takový ekonomicko-strategický pohled. Druhý pohled mluví o určité ideové nebo duchovní vyčerpanosti. Jo? Že vlastně ta impéria jsou zakládána, udržována určitými myšlenkami, ale to nejsou myšlenky, které se jen tak formulují. To můžete formulovat tisíce myšlenek. To jsou myšlenky, jimiž ti lidé žijí a za niž jsou ochotni umírat. A když se podíváte že na současný západ, západní Evropu, USA, co jsou teda ty myšlenky, za něž my sami jsme ochotni umírat? Jo? A možná je ani nenajdete, protože my mluvíme hodně o té ideologii, ale za tuhle ideologii, která dnes vládne Západu, není ochoten umírat vůbec nikdo. Jo? Takže to je, a to zase není, můžeme říct, že to je způsobeno tím a tím, ale je to nevyhnutelné. Jo? Tyhle věci se prostě neudrží. Takže to, že ten Západ ztrácí tu svou dominantní roli, je nevyhnutelné. To, jestli ten svůj úpadek dokáže řídit způsobem, který je rozumný, je druhá věc. Jo? Tam si myslím, že to úplně nedokáže. Jo? Nedokáže to řídit. Pouští se skutečně do věcí, které jsou zbytečné, jako byly ty války na Blízké východě a Severní Africe, jako je válka na Ukrajině, kde ta samozřejmě odpovědnost toho atlantického impéria je obrovská. Čímž nepopírám samozřejmě odpovědnost Ruska za tu invazi, ale odpovědnost atlantického impéria je samozřejmě veliká a do značné míry vlastně byla ta válka i chtěná určitými kruhy ve Spojených státech. To nemá cenu si zakrývat. Takže my se dostáváme nutně do té multipolární situace a opět připomeňme si jednu věc. My teď, když máme před očima vlastně ta evidentní selhání amerického impéria, evropských velmocí, tak vlastně si říkáme, no tak ten systém byl strašnej, špatnej a samozřejmě tato kritika je oprávněná, ale uvědomme si, že přechodem k multipolaritě se nedostáváme do žádné selanky. A uvědomme si, proč vlastně ta multipolarita byla po velkou část 20. století považována za něco, čemu je lepší se vyhnout. A to, ten velký argument, je první světová válka. Protože ten evropský systém byl multipolární. Globálně sice to bylo britské impérium, ale v Evropě, v kontinentální Evropě, britské impérium byl jeden z mnoha hráčů. A ten multipolární systém ukázal, jakože, nebo nedokázal udržet mír. A nejenom, že nedokázal udržet mír, ale prostě skončil takovou katastrofou, že od toho roku 1918 všichni hledali nějakého hegemona, který to udrží v rozumných nějakých mantinelech. A dneska, když teda toho hegemona očividně mít nebudeme, z důvodů, které jsou zřejmé, jsou nevyhnutelné, a vracíme se do toho multipolárního systému, tak si zase musíme položit otázku, jak ten systém nastavit, jak ho řídit, aby neskončil v něčem, jako byla první světová válka. Protože vzhledem k těm technologiím ničením, které máme,
tak ta první světová válka by z tohoto hlediska vypadala jako jakýsi nostalgický souboj s těmi všemi hrůzami, protože tady už zase jsme skutečně v situaci, kdy jde o přežití lidstva. Mm-hmm. Moc krát děkuji. Zmínili jsme tady, nebo oba jste zmínili BRICS i v souvislosti vlastně v tom, co se děje v letošním roce, jednak početní rozšiřování tohoto uskupení, jednak i teze o tom, že by ta integrace se mohla do budoucna zdát být těsnější, ať už ekonomicky, energeticky, měnově. Když bychom si popsali tyto tendence nebo toto uskupení, velice různorodé, v něčem až protichůdné, jak jste, pane profesore, říkal, a porovnali ho třeba s tím atlantickým impériem, jak toto definovat? Co tyto země spojuje? Jsou to jenom zájmy nebo i také nějaká ideologie nebo něco úplně jiného? Tak ideologie a politické systémy, zřízení a podobně jsou v těchto různých regionech nebo různých státech dost odlišné. Zpočátku šlo v zásadě opravdu o snahu Ruska a Číny vymezit se vůči atlantickému nebo americkému impériu. Záhy přibyli další členové a vypadalo to, že je to spolek takových jaksi hlavních hráčů, hlavních ekonomických ohnisek toho globálního jihu plus Ruska, které se k ním přidalo. Nyní, když po Darbenu máme jaksi první kolo rozšiřování, které mimochodem mi z geoekonomického, z geopolitického hlediska připadá dobře promyšlené, že na jedné straně se jaksi stabilizuje BRICS v Latinské Americe, protože po dominantní Brazílii přibývá druhý nejsilnější stát Latinské Ameriky, Argentina. Že v Africe to chápu jako určitou sázku na jistotu, to znamená Egypt a Etiopie, překvapivě státy, které ještě před 10 lety málem byly na pokraji vojenského konfliktu. Nicméně v obou případech, i v případě Etiopie, jde o státy, které mají přes 100 milionů obyvatel, které mají zajímavou polohu, oba trošku jinou, ale strategicky důležitou. A zároveň jak Egypt, tak Etiopie mají vlastně dlouhou dynastickou tradici, na kterou ten současný nacionalismus obou zemí navazuje. Že i amharská civilizace je stará 2,5 tisíce let. Na Blízkém východě to jasné, Irán, šítský Irán, sunnická Saudská Arábie a k tomu Spojené arabské emiráty. Čili v zásadě to už vypadá opravdu jako útok na petrodolar nebo jaksi na relativizaci jaksi petrodolaru jako významného ekonomického činitele. Čili opět šlo o rozšíření o silné a důležité státy, ale už přece jenom trošku nižší váhové kvality, než byly ty otcové zakladatelé. Jsou další přihlášky, jsou další doby. A jde to až vlastně na úrovni státu relativně malých. Čili opět připadá mi to jako taková kombinace v zásadě společenství národů ve spojitosti s určitým koncertem mocností. Jo, taková trochu metrnichovská varianta, ale která se v zásadě rýsovala na sklonku druhé světové války i v rámci OSN, kdy vlastně měly být 4 až 5 hlavní velmoce, které by pak kontrolovaly to celé společenství svrchovaných národních států. Čili z tohoto hlediska je to model, který bez pochyby má rizika, jaksi, která tady zmínil pan profesor Drulák. Na druhé straně je metrnichovsky poučenější s tím, že kombinuje opravdu tu dohlížitelskou, trochu protektorskou roli toho koncertu mocností, které jaksi střeží to mezinárodní prostředí. Konec konců ten metrnichovský model stabilizoval Evropu na 100 let mezi letem 1814-15 až začátkem první světové války. Děkuji, Petře, ty jsi na pozadí vlastně posledního summitu BRICS o tomto tématu hodně psal, tak se tě zeptám podobně jako pana profesora, ale zároveň i trošku jinak. Jak ty by si
zaprvé definoval stupeň integrace, nebo jak to nazvat, tohoto uskupení, které je rozkročeno, jak jsme si řekli, až do minimálně čtyř kontinentů nebo subkontinentů. A jakou v krátkodobé nebo střednědobé perspektivě očekávat situaci, jestli opravdu se ta integrace bude upevňovat, od ekonomické překročí třeba k politické, případně možná i vojenské. Jak vidíš tendence i toho dalšího rozšiřování a jak vůbec celou tu situaci čteš? Já bych určitě nemluvil o integraci BRICS. To znamená, to je společenství se skupení, jehož hlavním tmelem, tím integrujícím motivem, je právě americká hegemonie. A pokud se shodneme na tom, že očekáváme úpadek této hegemonie, tak tento integrující faktor bude slábnout. To znamená, co je důležité, je, že tyto země budou hrát významnou globální roli. Ale vůbec bych nečekal, že budou hrát spolu. Mm-hmm. Často ji budou hrát proti sobě. To znamená, jen se podívejte na ty tři nejvýraznější členy BRICS, to znamená Čína, Indie, Rusko. Ty vztahy mezi nimi jsou nesmírně komplikované. Mezi Čínou a Indií jsou na pokraji války a vlastně mezi Čínou a Ruskem vůbec nejsou jednoduché. Mm-hmm. Ku podivu vztah rusko-indický je mnohem jednodušší než ten rusko-čínský. Jo. Takže to je potřeba mít na paměti. Jo. A myslím si, že oni samozřejmě hrajou důležitou roli v tom smyslu, že teď vlastně se budou pokoušet vytvářet mechanismy, které nahradí některé instituce toho atlantického řádu. Jo. Řekl bych, že ten největší test nebo největší bitva se povede o tu měnu. Jo. Mm-hmm. Co bude hlavní měnou, rezervní měnou a měnou mezinárodních transakcí. Úpadek dolaru je téměř nevyhnutelný, ale on může trvat desetiletí. Jo. To je něco, co může trvat, také může být kratší. Každopádně zatím není žádná jasná alternativa a BRICS jde tou cestou, že vlastně ve svých vlastních transakcích mezi sebou se budou dolaru vyhýbat a budou je uskutečňovat v národních měnách. Ale nejsme v situaci, že by vznikala nějaká měna BRICSu nebo ani měna, na které by se BRICS shodnul, protože to by zase vyžadovalo už určitou nadnárodní integraci. A my v případě BRICSu vlastně můžeme jen velmi opatrně mluvit o mezivládní spolupráci, ale nadnárodní prvek tam není a troufám si říct, že nebude. Jo? Právě proto, že ty zájmy a ty geopolitické postavení je tak rozdílné. Samozřejmě já souhlasím s tím, že státníci jako Metternich byli v 19. století schopni přijít s racionálními strategiemi, které ten systém stabilizovaly, ale pak samozřejmě zase přišla jiná generace státníků, kteří vlastně už tuhle tu hru nedokázali hrát a otázka je, jestli to bylo jenom jejich osobní selhání, nebo jestli to nebyly strukturální faktory, které prostě si s nima házely z jednoho břehu na druhý. Jo. Jestli teda skutečně, kdyby Bismarck žil od 50 let déle, a kdyby tam nebyl Wilhelm II. Tou hlavní postavou, jestli by první světová válka vůbec neproběhla, nebo by proběhla nějakým úplně jiným způsobem. Takže z tohoto hlediska ano, myslím si, že hodně záleží na státnickém umu a bude teď hodně záležet na těch Indech, Číňanech, Rusech a dalších, jakým způsobem se postaví těm mezinárodním otázkám. A samozřejmě bude hrozným způsobem také záležet na Západu, jak k ním bude přistupovat. Jo? Jestli dokáže vlastně spolknout, oprostit se od té své vlastně západocentrické arogance, která vlastně vychází z toho, že oni definují svět, že anglosasové v podstatě definují svět a ostatní se přizpůsobují, nebo jestli jsou vlastně schopni vnímat jako rovnocenné partnery. Z té studené války víme, že to možné je. Jo. V 70. letech prostě, když si vezmeme vztahy Brežněv-Nixon, Henry Kissinger, který to zprostředkovával, tak naprosto odlišné systémy dokázali se na něčem dohodnout. Američani se dokázali dokonce dohodnout s Mao Tse-tungem, jo, což ideologicky bylo úplně neuvěřitelný. Není důvod, aby nedokázali tyhle velmoci najít modus vivendi, který bude prostě stabilní. Ale taky není důvod, že bychom to měli automaticky očekávat. Ne, to je velice důležité, co jsi řekl, jednak v tom smyslu, že nejde o alternativu integrace typu Evropská unie, NATO, protože spoustu lidí, třeba odpůrců té americké hegemonie, kritiků, v tom vidí nějakou skoro alternativu nebo naději, že v krátké době se to významně změní, ale je pravda, abyste to tady tak popsali vlastně oba dva, že během relativně krátké doby došlo k, když ne usmíření, tak k velmi těsné spolupráci do nedávna zarytých odpůrců, že? Klasicky
typickým případem je ten Irán, Saudská Arábie, ale pak je tam i ten prvek, který se o tom Petře jednak mluvil, jednak i psal, že mezi těmi zakladatelskými členy i těma přistoupivšími jsou výrazně rozdílné jejich vztahy třeba ke Spojeným státům, ať už jde o Brazílii nebo i o Jižní Afriku, čili je, ale i třeba v případě Saudské Arábie, tam byla velice těsná spolupráce vojenská, že v těch nejhorších eskapádách třeba arabského jara. Tak jak třeba vy, pane profesor, vidíte ty důvody toho, proč vlastně v relativně krátké době si některé ty země dokázaly docela výrazně postavit proti Spojeným státům, respektive postavili se vůči nim, nebo jenom krátkodobě? Takhle především do jisté míry ano, je to odpor samozřejmě vůči americké hegemonii, která začala být výrazně, výrazně kontraproduktivní. Respektive následky, ekonomické následky, hospodářské, politické následky americké hegemonie v Latinské Americe, v subsaharské Africe, v některých částech Asie a podobně už příliš byly do očí. Navíc, a to je myslím, že dobrá zpráva, že globální jih 80% lidstva dozrává, že vstupuje do moderního věku, snaží se industrializovat, snaží se budovat moderní infrastrukturu, často modernější, bohužel, než máme nyní na západě, že snaží se najít své vlastní politické systémy zřízení, které odpovídají jeho tradici, mentalitě a podobně. A v téhle fázi v zásadě to může hrát takovou velkou terapeutickou úlohu při léčení světa a hlavně západu z kocoviny po jeho zániku, po jeho úpadku. Prostě dějiny nekončí, civilizace nekolabuje, končí jedno impérium, které se s ním musí smířit, tak jako desítky jiných impérií v dějinách. Amerika by měla odejít ze ctí. Bude dál velkým národem, bude dál početným národem, bude hrát důležitou úlohu ve světě, ale nebude světovým hegemonem, nebude světovým diktátorem. A kromě toho, že jsem opatrný realista, tady vzniká opravdu velké společenství národů, které v Africe, v Latinské Americe, v Jižní Asii, jejíž lidský potenciál, kreativita, tvořivost, moudrost nebyly až doposud vlastně využity. Jo, čili ty najednou mají prostor. Čili možná stojíme na počátku jaksi velkého rozkvětu lidstva. Tak to by bylo velice optimistické. Ještě než se přiblížíme k závěru, tak z toho našeho trialogu by to vyplývalo takové uvozovka ponaučení, že svět nebo geopolitické uspořádání je pouhým koncertem několika málo vybraných velmocí, ale jaké je v tom geopolitickém uspořádání postavení a role menších zemí, včetně České republiky? Jsou predestinovány k tomu být pouze přívěskem nějaké té velmoci, nebo jakou by měl, to už se vlastně vracíme i k pojetí zahraniční politiky, jaká by měla být, myslím dlouhodobě, nemyslím aktuální vztahy k jednotlivým zemím, ale jaká je a může být role menších a středních zemí v této hře? No, když se podíváme na tu demografii a na ty ekonomické potenciály, tak je potřeba si uvědomit, že když mluvíme o menších zemích, že mluvíme o zemích třeba velkých jako Irán. Jo? Mm-hmm. A, nebo konec konců i ten Egypt, jo? 100 milionový. To znamená, to nemá žádná země v Evropské unii. A když teda mluvíme o České republice s těmi 10 miliony, tak musíme být opatrní. Jo? Já si myslím, že skutečně předmnichovské Československo, jo, to není to strukturálně role, z které bychom se mohli poučit. Jo. Ten svět je teď natolik odlišný a my jsme o tolik menší, že z tohohle hlediska musíme hledat nové řešení. A já to řešení vidím v regionální spolupráci. Jo. To znamená, když by svět fungoval tak, jak já bych chtěl, aby fungoval, tak bychom měli rozumnou Evropskou unii, která by nedělala šílenosti a která by se snažila prosazovat evropský zájem ve světě při respektování základní suverenity členských států, a Evropská unie by byla tím, kdo to dělá. V této situaci nejsme. Evropská unie naprosto selhala, je společenstvím, které představuje čím dál tím více pasivum než aktivum pro ty státy. A my musíme tedy hledat alternativy k tomu uspořádání. A z mého hlediska pro Česko je to samozřejmě středoevropské sousedství. To znamená, my v té střední Evropě bychom měli být schopni určité sebeorganizace,
nejenom v rámci Visegrádské čtyřky, ale i více na Balkán, že jo? Prostě Chorvatsko, Srbsko, Slovinsko, Rumunsko, ty další země do toho patří. A pokud budeme schopni vytvořit takovéhle sdružení států, tak aspoň budeme nějak vidět. Jo? To znamená pak, když se to všechno sečte, tak budeme mít třeba stejně obyvatel jako ten Irán. Jo? Nebo se přiblížíme tomu Egyptu. Jo? Takže z tohohle hlediska samozřejmě každý z nás pak bude mít svoje vlastní priority, které třeba si dokáže nějak prosadit. Ale sami o sobě moc vidět nebudeme a budeme snadno abstrahovatelní. Takže my musíme vytvořit něco v té střední Evropě, aby jsme vůbec se v tom novém světě nějakým způsobem dokázali obhájit. Děkuji za tohle odpověď. Trošku jsem předběhl s tou úplně závěrečnou otázkou tady na pana profesora Budila. Jestli střední Evropa nebo středoevropská spolupráce, tento region, ale teď myslím jenom geograficky, ale i politicky, může být určitou entitou, která teď myslím spíš do budoucna střednědobě dlouhodobě může hrát významnou nebo ještě významnější roli než nyní právě v tom geopolitickém uspořádání. Jednak bych si to velmi přál a jednak máme precedens, že řada středoevropských myslitelů, badatelů, vzdělanců, kteří ať už tady žili, nebo často opustili tento prostor a pak se realizovali v anglosaském světě především, tak stála u zrodu modernity, tak stála u zrodu velkých technologických objevů. Že vzpomeníme si výrobu jaderné zbraně a podíl maďarských a německých fyziků na jejím vzniku. Čili mi střední Evropa sehrála velkou úlohu při vzniku moderního světa a záleží prostě na místních elitách, záleží na vzdělávacím systému, záleží na místní strategii. Že najít své místo v tomto světě. Že malé státy, malé národy, často městské státy, dokázaly i věku velkých impérií hrát velikou úlohu. Že Benátky byly jedno město plus několik držav kolem nich nebo na Jadranu. Dokázaly v 17. století impozantně vzdorovat celému osmanskému impériu. A našlo by se více podobných příkladů. Čili je to v zásadě dlouhodobé cílevědomé rozhodnutí a výchova místních elit, které dokážou najít vhodnou strategii. A jakmile máte vhodnou strategii, tak to místo v novém světovém řádu si prostě najdete a udržíte. No tak děkuji. Zároveň jsem rád, že končíme optimisticky. To tady nebývá zase tak často a častým zvykem, ale o to jsem raději, že dnes tomu tak je. Pánové, moc vám děkuji za velmi zajímavou diskuzi. Děkuji panu profesoru Budilovi. Já vám děkuji. A profesoru Petru Drulákovi. Díky a naschledanou. Naschledanou.